Bianka Belová, Nestrácejte víru v chov. Čtou Jana Striková a Aleš Procházka. Z diskuze facebookové skupiny. František Koníček. Dobrý den, teď mi řekněte, co už mám dělat proti lišce. Minulý měsíc mi zabila 27 slepic, tak jsem udělal 160 cm dřevěný plot, ještě přespletivo a ještě obezkládal kamenama. Není snad možný, aby liška přelezla plot 160 cm. Pomůže elektrický ohradník? A jak ho natáhnout? Kolik lanek? Dnes zabito 17 kachen, které už měly určitě 2 kg, takže pochybuju, že Kuna je odnese. Tři tam chyběly a tři jsem musel zabít, protože je pokousala a ještě žili. Už jsem z toho na prášky. Václav Rokoska. Panem, takový plot, to je jako by tam vůbec nebyl. Věra Koniášová. Taková škoda. Terka Doubravová. Pro lišku nějaký plot nic neznamená. Karel Burian. Elektrický ohradník a mám klid. Teda od lišky. Stará mě se refurt stejně. Richard Brabec. No mně by je pane bože. František Koníček. Mně už právě skoro je Dvě kachny přežily, jedna má natrženou prdel, tak nevím, jestli sní k veterináři. Richard Brabec. A nějaký čokl by nepomohl? Martin Kříž. Elektrický ohradník, plot přeleze. Alena Votavová. A co sklopec s návnadou? Na čas bych holky uklidila jinam a nechala mu tam pěkně jen jednu ve sklopci. Holc to bude oběť, ale lepší než tohle. František Koníček Sklopec už jsem tam měl a chytl jsem ješka na zavináč. Ale na Votavová. Na zavináč vám tam liška určitě nepřijde. Teď máte šanci, jestli učí mladé, bude se vracet ale dala bych tam živou slepici. Ať to pěkně kvoká. František Koníček. Dnes jsem tam dal nějaké granule s nějakým vábidlem na lišky. Ale na Votavová. Uvidíte, já mám nejlepší zkušenost s živou návnadou. Tři lišky už jsou v pánu. O, a tři slepice, no. Jiří Destruktor. Elektrický ohradník. 50 až 100 metrů vodivou síť. Používám čtyři roky na samotě u lesa. Slepice na noc nezavíráme, ani jednou se k ním liška nedostala. Doporučuju průběžně hlídat napětí, aby tam šlo dost, ideálně 6 kW. Magda Černá. Taky nad tím přemýšlíme, jen mě odrazuje, jestli se něco nemůže stát psům. Nováková Lucie. Pes se drátu jednou dotkne. A už se k tomu nepřiblíží a nebojte, neublíží mu to. Jiří Destruktor. Pes dostane pecku a je klid. Zlatka Sobotková. Chudinečky. Zdeněk Titlbach. Zděnou kůnu a zavírat na noc. Jiné řešení není. Michal Smolik. A to jako liška nechodí přes den? Petra Stárková. To je hrozná svině. Hana Horáková. Tisíckrát se psalo elektrický ohradník nebo lovecký pes. Plot žádnou lišku nezastaví, přeleze pod hrabe. Stejnou škodu udělá i pes. Vždy, když mi za úřadu je v chovu škodná, udělám nová opatření. Jinak to nejde. Věra Doubravová. Lovecký pes ne, ale pastevecký. Lovecký není u drůbeže vhodný. Jana Lacková. Smutný pohled. 160-metrový plot. Zdolá i moje devítiletá fena. Takže pro lišku to opravdu není žádný problém, bohužel. Řešení bude elektrický ohradník, nebo ještě lépe pes. Konrád Pačes. Podle mě to liška nebyla, protože ta by to odtáhla. Většinou toto dělá jestřáb, že uloví a nechá to tam uloví toho hrozně moc. František Koníček. Tři kachny chyběly. Myslíte, že odnese dvou a půl kilogramovou kachnu? Když si mi to pozabíjelo slepice, to jich chybělo devět. Pak jsem začal dělat ten dřevěný plot, vše svrtal, aby nepodlezla a tak dále. A měsíc byl pokoj. Tak jsem už nechal takhle velké kachny puštěné a čtrnáct dní Konrád Pačes. Nemyslím si. Nám Liška zabila 29 slepic a z toho odnesla 10. Viděl jsem ji. Andrea, dobrá. Opravdu elektrika v plotě funguje. Je mi vašich zvířat. Držte se a nestrácejte víru v chov. František Koníček. Snažím se. V pondělí jdu natohovat dráty. Tak jsem zvědavý. Kateřina Kadlecová. Bože, to je hajzl. Petr Toman. Co si pořídit Jagoše na hlídání? Ten by lišce natrhnul prdel. Hana Pazderková. A drůbež by se žral sám jaký trnici. Máša Jarda. 160 cm dá jak nic i zpátky se slípkou v hubě. Silný ohradník 5 až 15 džaulů, dobře uzemnit a natáhnout lanka minimálně ve čtyřech řadách. Uzemně, veprostřed ve prostřed plotu, nahoře a svrchu plotu. František Koníček. Mám pět džaulů, bude stačit? Jen jsem ještě neměl čas ho natáhnout. Veronika Koubalová. Brokovnici. Máša Jarda. Při dobrým uzemění a izolátorech by mělo. Já mám chytrý ohradník, co dává pět, a pokud se zvíře stále dotýká drátů, pustí až patnáct. Víc ze zákona ohradník mít nesmí. Ale i pět džaulů, pokud je ohradník krátký a dobře uzemněný, je slušná pecka. František Koníček. A to mám ještě ve výběhu holandské kozičky s kozlem. A ani to nepomáhá. Mary Vystidová. Proč by mělo? Liška odnese i jehně. František Koníček. No, já četl, že prý to pomáhá. Ale taky každý říká něco jiného. Stáňa Kubišová. Šarplaninský pastevecký pes. A Liška má smůlu. Hana Hunátová. Takový pes je drahá a náročná starost. Ne každý chce mít takového psa. Obzvlášť při dnešních cenách štěňat, krmiva a veterináře. To si může každý těch pár vajec a kousek masa koupit a výjde to levněji a bez práce. Stáňa Kubišová. Co vám na tohle napsat? Tak buď je chci ochránit, nebo ne. Je to nejlepší plemeno na hlídání a jinak naprostý pohodář. Žádný náročný chov a výda je stejné jako u každého psa. Zabitých 27 slepic a 17 kachen už je pádný důvod pro to, si ho pořídit. Veronika Koubalová, Brokovnici. Martin Horina. Dávám kolem opločení chlorové tablety do bazénu. Lišky to odradí. Horimír Veselý. Hladovou lišku neodradí žádnej smrad. František Koníček. Taky si myslím, čůrám na ploty a vidíte, prd platný, Peřina Jaroslav. Jak se to liška naučí, tak není jiné zbytí, než škodnou zlikvidovat. Jinak tam bude chodit jako do lídlu. A nebo postavit hodně dobrý plot, vysoký a zapuštěný do země. A to je hodně drahá sranda. František Koníček. No, já právě myslel, že 160 cm z těch krajin bude stačit. Ale taky ne. Peřina Jaroslav. Vůbec ne. Já mám dva metry a když se jí nepodařilo podhrabat, tak prostě přelezla. František Koníček. A co perličky. Prý taky hodně odradí škodnou Kuba jednička. To jsem taky slyšel a můžu říct, že co má jeden perličky, tak Lišku od té doby nevěděl. Věra Stiborová. Před dvěma dny nám liška perličky zlikvidovala. Helena Zelená. Počíhat a zastřelit Pavla Gemrotová. To nedělá liška, takhle zabíjí tchoř, Petra nepevná. Tchoř? Ty, to by mě nenapadlo asi. Jozef Měšťák. To je kuna, chodí v noci, odnese jen jednu a všecko ostatní zamorduje. Jedině na noc zavírat nebo oplotit i vršek. Pavla Gemrotová. Kuna nezabije všechny, to dělá tchoř. Kuna zabíjí podobně jako liška. Jeden dva kusy, ale tchoř zabije jednu a pak mu hrábne a zabije všechno. Adrenalin. David Holzman. Čtverka Brok po celý rok. Laděna fialka. Liška přeleze i dva metry pletiva. Ten plot mi přijde hodně lehce překonatelný. Doporučuji ohradník ve dvou výškách proti kunám i liškám, kameru či fotopast. Ať víte, s čím máte tu čest. Při zavírat, nahlásit škodnou místním myslivcům. František Koníček. Myslíte, že s tím budou myslivci něco dělat? Taky mě to napadlo. Jarka Štědrá. Pane bože, to by mě šmejklo. Chudinky kačenky. Radu nemám, jen s vámi soucítím. Jan Janků. Posed a malorážku. Teď učí malé lovit. David Bohuslav. Teď má liščata. Není se čemu divit. Lépe ochránit domácí drobotinu. Jinak tři a půl v košíčku do kožíšku. Věra Černá. U nás na lišku zabrali jen koně a pak kozy. Pes nemohl, plot taky ne. Od té doby, co spí drůbež mezi kozami, liška kouká z 20 metrů, ale nepřiblíží se. Kamera. Takže vím jistě. Honza z Gonza. Sežeň karbofuran. Je zakázaný, ale funguje na 100%. Bleha Ladislav. Kde ho sehnat? Honza z Gonza. Nevím. Roman Stejskal. To spíš vypadá, že to byly rusové. Nabídl bych reportáž primě. Karolína Černochová. Prý funguje lejno velké šelmy. Blanka Grešlová. Pes mi přeskočí 3,7 metrů. Takže u nás je voliéra jasná. Roman Stejskal. To je teda úplný Sergej Bubka. Václav Tikovský. V jedné zoo natočili lišku, jak přelezla dvoumetrovou zeď se slepicí brahmánkou. Josef Silvestr. Dobrý plot a vespod kameny. Já mám nakombinovaný klasický plot a do metru pletivo do betonu. Další možnost je tu svini otrávit, ale to můžete sejmout i kočku sousedovi. Aleš Prosecký. Poříďte si kavkazana. Ten vám to ohlídá, pokud bude mít přístup kolem dokola. Lucie Krejčířová. Také máme. Vyčešeme, rozházíme chlupy kolem plotu a nejde nic. Až na potkany. Františka Krejčířová. Jednou v noci jsem nepustila psa z kotce a do rána jsem byla bez hedvábníček. Dělal v noci v kotci bordel a já myslela, že štěká a doráží na kocoura, který přiběhl domů. Houbeles, ona to byla liška. Drahomíra Slátková. To vypadá namývala. Ten zabije vždycky všechno. Kdy se to stalo? Přes den. Robert Kudláček. Já jsem koupil sklopec na lišku a zabudoval ho přímo do ohrady slepičího výběhu. Liška jde kolem plotu a naraz vidí sklopec jako díru v oplocení, vleze tam a chytí se do sklopce. Není třeba ani návnada. To jsou přímo slepice ve výběhu. Už jsem tak chytil lišku a dvě kuny. Květa Hlošková. A co jste s nimi udělal? Robert Kudláček. Předal myslivcům. Liška je pro ně škůdce stejně jako pro nás, takže ji přímo u nás střelili a kuny si odvezli. Květa Hlošková. Chudák Liška. Kamil Cikán. Chudák drůbež a chovatel. Květa Hlošková. To taky. Ale ona se chová podle svého instinktu. Robert Kudláček. V přírodě platí, že vyhraje silnější a na dvoře jsem silnější já. To je zase můj instinkt. Kamil Cikán. Přesně. Stejně tak se liška nemůže divit, když vleze do brlohu medvědovi. Jozef Tomášek. Nechám je ležet a poleju Fridexem. Ať si je odnese a už se nevrátí. Pavel Vavera. To jsem přesně udělal. Tři jsem tam nechal, koupil jsem Fridex, napíchal je, jak když nakládám maso. Jednu si odnesla a jedna byla kus užraná. Myslíte, že se z toho aspoň posere? Radím nemét. Pokud nemáte důkaz, že je to liška, tak bych řekl, že je to kuna. Liška loví jako pes. Zanechá spoustu peří. Zkuste fotopast. Vladimír Dort, já bych zkusil elektriku, třeba strafa z mikrovlnky. Tam je, myslím, 5 kW. Halina Zázvorková. Myslivec A. Poprosit. Vojtěch Macke. No nic. Počkej si na ní a pak jí svlíkni z kožichu. Uvidíš, jaký to bude příjemný. Pavel Vavera. Já bych si s ní velice rád pohrál. Nechal jsem jí tam tři kusy s dárkem uvnitř, tak jsem zvědavej, dnes v noci si je odnesla. Petr Roubal Investoval bych do elektrického ohradníku. Veronika Koubalová, brokovnici. Josef Hrubec. Ano, dokáže. Bohužel to je liška a je mazaná. Mně takhle odnesla husu labutí. A to byl okamžik, kdy František Koníček uchopil tablet své vnučky, vyšel na dvůr a ubil zmíněnou elektronikou dvě zbylé kachny. Včetně té s natrženým rektem. Bianka Belová, autorka dystopického jezera, debitovala roku 2009 sentimentálním románem. Loni vydala kritikou chválené povídky v souboru tyhle fragmenty. Po románu Mona letos poodstoupila od tradičního románu novelou Ostrov. V níž se dva, věru nehrdinští hrdinové, kupec Izar a kněžna Núrit, předhánějí ve vyprávění příběhů starých jako svět.